A jdeme si koukat na Fyzio. A to je spíš Roblox. A to je s Humem. Tak jdeme na to. Co nejvíc usnout, ale Tak, chrápal. bohužel nepůjde to, tak se dívej až do konce. Tak No to spíš musíte koukat domů na moje video dokonce, tak to si počkejte až do konce. lidi, už se nacházíme ve hře a vypadá to, že jsme fakt smutný. No jo, Víťo, asi jsme dost smutný, ale co budeme dělat? Tam jak jsem pouknul od těch dveří. Mega GG. No, máme si jít promluvit s naší maminkou, takže za sebou zavřeme a náš barák vypadá Ten avatar normálně, to je jumpscare. fakt divně, co je tohle? To je jak z Avatara. Jo, to souhlasím, no je to Nebo fakt takhle. Normálně GG. divný obraz a kde je ta naše Křeček. maminka? No, nevím, vypadá to, že tady je 9 plus 10. Domácí úkol. Na mega GG, tady to je lehký. 9x10. Teda 9 plus 10. To je 19, kámo. To je 19, to je úplně jasný. Tak, no, já nevím, v tomhle domě se ani moc nevyznám, ale jo, tady je, ahoj mami. No, čau maminko, Ahoj mami, normálně jak přijdeš, ne? Jak služka. můžeme si s tebou promluvit něco, že potřebujeme jít spát, bla bla bla, to nás vůbec nezajímá, prostě nás půjď spát a co, my máme nejdřív tady vytřít mob? Kámo, tak to máma moje nedělá vůbec. Ona jenom nás řekne, co mám udělat a máme konec. Ne, co, ale to nechceme, Pokud vás to dělají, tak dejte like a odběr. Vaše máma. teď my musíme jít spát, jsme strašně unavený. No tak, tady je louže a podívej se, my jsme furt smutňoučký. A kde je poslední louže? Proč máme tak špinavý auto? No, to vůbec nevím a to bez tak budeme muset taky pak uklízet. No, já doufám, že ne, že nás pustí spát, takže jdeme si zase promluvit s maminkou a mami, prosím, buď nás... Kámo, zase mami, jdeme si promluvit, že zase ne. Kámo, pokud se vás tady to video líbí, tak dejte like a odběr. Pust spát, už jsme to tady celý vytřeli. No a co? No jo, ty jsi měl pravdu, ty jsi... Počkej. Slim this dude from TikTok. Já tomu nerozumím anglicky. Nejsem angličan. To úplně předpověděl, proč jsi to říkal, teď máme jít vyčistit to. Co kámo, teďka řve na Fyzio. Proč to říkal tohle, kámo? To, ne, no tak teď je úplně špinavý. No a taky vypadá pěkně divně, jak nějaká Divné, kámo. Čiže tady to vypadá jak divně, kámo. Koukejte, já to přibližně. A je to takhle, koukej. Normálně jak, multipla. normálně, No to je jako, koukejte, dám vás takhle třeba úplně, jako, má ruka. Kámo, že je mega GG. pravda, nebo nějaký tank, no je to fakt divný Tank, auto, jako ale spíš pravda, já vůbec Fyzi. nechápu, proč tady musíme takhle dneska tý mamince furt sloužit a něco dělat, já bych si chtěl nejradši lehnout Má pravdu Fyzi. a třeba se koukat na nějaký pěkný film. No to Pravda. teda jo, anebo koukat na naše videa, to je úplně nejlepší na usínání. Ale tady máme i křečka. Jak Jo, ten je pěkný. No ale dobrá, Jako tak jo, má pojďme pravdu. za naší maminkou. Tak, mami, můžeme jít spát a já bych si dal klidně před spaním i fizzy drink nebo bombonky. Jo. To nedovolí mámka. Ona zase jí vykopne dveře, že hraje na počítači. Kámo. Bombonky mám tady dokonce u sebe, Víťo. A kdybyste je dal chtěli jsem vy, si. tak zaběhněte do večerky. A najdete tam i fizzy drink, teď nově z příchutí z Skibidi. No a bohužel maminka nám nic nedovolila, ani spát, ani bombonky, ale musíme jít umýt nádobí. Kámo, to je to nejhorší. Moje máma odjela do Barcelona. Státu jsme byli. A tata nás dal příklad tohle přímo. Ne, Víťo, to já vůbec nechci. Dobrá, tak jo, pojďme umýt. Co, to na to takhle musíme kliknout, to je fakt taky divný. No to teda jo, musíme 50krát kliknout, já. Kámo, 50krát. To je lehký. A už je bolí prst, ale... dobrý, je to umytý. Super, Komu se to může bolet prst, kámo? tak jo, pojďme za maminkou, máme uklizeno, takže už chceme jít spát. Tak, mami, uklizeno a tak, prokecáme to a můžeme si jít. Máme si jít udělat úkol, to si děláš srandu. Co, jaký Kámo, to je tam ten 9 plus 10, kámo. To je lehký. úkol? Teď
už musíme jít spát, ach jo, jsme hrozně unavený. Co to je tenhle úkol? No, to je 19, jo, a píše, že to je těžký a nemožný odpovědět, to si děláš srandu. Co, teď je to úplně jednoduchý lidi. No, ale my máme jít prej na počítač, v obý. Kámo, já jsem radši nešel na počítač. Válku by se měl nacházet někde počítač, nebo kde je? Jo, tady! Výborný, tak jo, dobrý, zapli jsme počítač. A vypadá to, že se ptáme umělé inteligence, kolik to je, a ta nám řekla, že to je 19, a až teď to můžeme jít udělat, ten úkol. Kámo, to jsem minule já udělal jako já. Jsem se podíval na telefon, kolik to je, to jsem já udělal celý úkol já. Jsem fakt blbej. No, výborně, No, tak jo, dobrý, a to jsme zvládli, no tak super. Tak, můžeme si jít zase promluvit teda s maminkou a zajímalo by mě, proč tady má tenhle ten obraz, to ani není on. Kámo, Star Wars. Ne, kámo, Star Wars, nějaký plišatá holka. Tak řekli jsme jí, že jsme udělali úkol a jestli si můžeme jít už lehnout a co, on přišel balíček nějaký? Co? No a co v něm bude, Víťo? Třeba by v něm mohly být tyhle nový příběžky, který najdete na Physishopu. Jo, třeba tam budou, tak rychle jdeme to otevřít, to mi ani nevadí, že teda... Ten 3 asi mám. Nepůjdeme spát kvůli tomu, tak ježiš, my jsme omylem zavřeli dveře místo toho, ale bereme ten box a máme ho jít rozbalit na gauč, nebo co? No asi. Kámo, na gauč rozbalit, to je nic. Jo. Tak dali jsme ho tam. Ne, my ho tady máme jenom položit, proč ho ani nerozbalíme, to si děláš srandu. Ne, ach jo, Víťo, no, jestli se ho nemůžeme ani rozbalit, tak bych si šel okamžitě lehnout do postele. No a nemůžeme to jít prostě udělat, máme i docela krásně velkou postel a ne. Kámo, tak tam jsem si nejradši roztáhnu ze všeho půl. Kámo, to bylo nejlepší postel na celém světě. Nekecam. Bohužel lehnout si nemůžeme, musíme jít zase za maminkou. No to jo, Víťo, ta postel je stejně tak divně velká jako to auto. No to teda jo a... Fizi má fakt pravdu. Teďka já fakt nekecam, má pravdu Fizi. Co ještě nemůžem a máme jít na nějaký... Což to máme udělat? No já vůbec nevím, já to nechápu. Jo, máme Taky tomu fakt nechápu. venku to udělat a na nějaký šedej tamto. Sem na to jako máme jít? Tak, pojďme na to. A co? Kámo, co to je, ten ruka, ne? Přitahujeme sluníčko. Jo, my jsme ho zhasli. Aha, jo, to je... Mega čiči, to je fakt tutoriál na tohle, jo, kámo. To je fakt originální tutoriál, jak zasnout světlo. Sluníčko, kámo. Asi aby jsme dobře usli, nebo já nevím, aby ta naše maminka už řekla, že můžeme jít spát. No to je dost možný, tak uvidíme teda, jestli nám to vyjde. Mami, už je tma, my už jsme strašně unavený. Jo, ale opravdu hodně moc. Co a nemůžeme, máme vzít nějakou enchantovanou knížku. Kámo, nikdy jí nedají ani vyspat, to je no nic normálně. Mega čiči to normálně. Z koupelny, co? Co? Já vůbec nevím, co s ní máme dělat. Říkáme, co budeme dělat? No, já nevím, musíme se asi nějak rozhodnout, Víťo. No, já bych mamince nic nedělal, přece tak zlá není a... Co? To je jako konec, tohleto... Mě by zajímalo, co by se stalo, kdyby jsme zmáčkli to... Tak to jsem fakt jako nedal. To jsem jinak už, kámo. Mega dávno. A teďka vykopne dveře a zabije děti, ne? Druhý, tak to pojďme udělat asi rychle od znova. No asi jo, počkej, je tohle opravdu konec? No, vůbec netuším, uvidíme. Jo, to byl konec, dobrý konec, tak rychle jdeme zkusit rovnou i ten druhý. Jo, dobrý, jdeme na to. Fizi, ale tentokrát bychom si mohli zahrát za holku, třeba tam bude i něco Kámo, za holku jsem nehrál. Za holku jsem zkusil jenom jednou. A za kluka jsem hodněkrát. Takže vybídám kluka, nejsem holka. Jo, dobrá, tak jo. No teda musím říct, že nám to opravdu sluší. No to teda jo. Kámo, to fakt sluší, no, fakt ne. To je fakt nějaká, takhle, kámo. Bum, kámo. Co to je? Ale s tím to vypadá, že to bude všechno stejný, takže rychle běžíme dovnitř a uděláme takovej speedrun, vůbec se nebudeme zastavovat. Tak jo, pojďme na to. Dobrý, tady to proklikáme a my teďkon budeme muset jít uklízet ty louže. No tak, maminko, rychle bereme mod, bum, tyjo, teď jsme totálně rychlí, podle mě tuhletu hru dohrajeme úplně Teďka si nebudu přepínat, protože už jste to viděli.
nejrychleji na světě. Jo, to je pravda. Tak, výborně, tohle máme uklizený. Teď budeme muset jít na to auto. Tak, rychle, mami, jo, dobrý, pustá spát, jo, objevíme, je špinavý auto, jdeme to No, nic, auto jsem nechtěl mít. rychle uklidit. Tak, výborně, Víťo. Tak, dobrý, rychle, tohleto auto se uklízí docela pomalu, ale určitě to zvládneme, tak, uklízíme a rychle musíme jít za maminkou. Tak jo, výborný. A teď by nám měla zadat zase další úkol. A to už bylo co, Víťo, já si to nepamatuju. Já taky ne, jo, máme jít umít i ty talíře, ach jo, to mě zase bude bolet ruka, rychle, klikám. Tak, co nejrychleji to jde, Víťo. Jo, tohle to mám mnohem rychleji než minule, jo, můj prst, jo, dobrý, zvládl jsem to, rychle jdeme za maminkou, speedrun. No, škoda, že se takhle rychle nedají umývat ty talíře i ve skutečnosti. No to je fakt škoda, to by bylo úplně usnadnění, ale teď musíme jít zase udělat ten úkol, vypadá to, že to je zase ten samej, ale říkáme, jak je to těžký a musíme jít použít počítač, to absolutně nechápu. No, to já taky ne, i když už teď ten výsledek známe i my, ale dobrá, jdeme na to, výsledek bude 19. Tak, jo, my jsme fakt extrémně rychlí, Fizi, tahleta hra je fakt dobrá a mě zajímá, co se stane jako ta druhá možnost. No, to mě taky, ale už jsme skoro u ní, Víťo. Komu se to video líbí, tak dejte like, odběr. A za chvíli máme konec videa, tak si připravte na konec. Tak, dobrý, on vlastně přišly ještě ty klíčenky z Fizzy Shopu, který jsme si vlastně ani nerozbalili. No, to je pravda, proto by mě zajímalo, proč vůbec přišli, jako co v nich je v té krabici. No, to by mě upřímně taky zajímalo, jo, my se tady můžeme tak sednout, ale tohle to není speedrun, rychle musíme jít zase za maminkou. Tak, výborně, a rovnou nám zadej další úkol. Tak, dobrý, další úkol, zase máme jít ven a jdeme zhasnout sluníčko, tyjo, to je totálně rychlý. Jo, to teda, tak, výborně, a už zhasínáme do... Takovou rukální nemám já. Noc. Tak, bum, to by mě zajímalo, jestli třeba i v realitě nemá takhle sluníčko nějaký vypínač. No, to by bylo být úplně nejlepší. Tak, dobrý, jdeme na to a teď už nám zadá ten poslední úkol, myslím, a jdeme zkusit dát tu druhou možnost. Tak jo, dobrý, a jsme tady, Víťo. No, tak pojďme na to. Tak, enchantovaná knížka a dáme tohleto a... Co se to děje? Kámo, Ona jí sejmula asi nějaká kámo, to byla baseballka, kámo. On jí hodil do hlavy, kámo, co to bylo. Prostě takhle. Kámo, co to bylo. Mega GG. bolka nebo něco takového. No, asi jo. A cože, to je zase konec. Kámo, jau. To mi fakt bolelo. No, tak tohle to bylo pěkně trapný. Čekal jsem tu hru mnohem lepší. No, to mě taky. Tak rozhodně teď hned běžte kouknout na stránku fizzyshop.cz. Uvidíme se zase příště. Čau! Tak tato video je konec. Dejte like, odběr, pokud se vás tato video líbilo. Tak dejte like, odběr taky. Napište do komentářů, pokud se vás tato video líbilo. A dáme v GTAčku part 2 zítra a part 1 FIFA 25 dáme ve FIFA, ve na PlayStationu. Tak tady to je konec. Bude to FIFA proti Láďa, proti mně. A tohle je konec a čau.